Ahoj, zdraví vás hladový turista u nového videa. Pokud se to ještě neudělali, prosím hned teď sjeďte dolů pod video, dejte mi odběr, u zvonečku si nastavte odebírat vše, jednak to podpoří moji tvorbu a jednak už nepřijdete o žádný nový zajímavý video. No a já se dneska nacházím opět ve Špindlerově mlýně. A víte, že Špindlerův mlýn se původně jmenoval úplně jinak? Do roku 1765 se jmenoval Svatý Petr a místní poté poslali žádost císaři o povolení ke stavbě místního kostela a uvedli tam, že ta žádost byla sepsána ve Špindlerově mlýně, ale Špindlerův mlýn byl v podstatě mlýn majetek rodiny Špindlerů. No a protože z císařství se vrátilo povolení o stavbě kostela do Špindlerova mlýna. Místní teda obec přejmenovali, aby nemuseli posílat novou žádost a od té doby se to už jmenuje tak, jak to známe dodnes. No a za mnou se nachází obrovský hotel Harmony, konkrétně v části Špindlerova mlýna jménem Bedřichov. A jedná se o rozsáhlý hotel, samozřejmě s wellnessem, kde je výřivka, bazén, sauna, prostě masáže a další. A já tam mám dneska zarezervovaný na jednu noc dvoulůžkový pokoj, samozřejmě s polopenzí. A ta polopenze má být opět bufetová, takže já se strašně těším, až to tam všechno večer ochutnám, všechno to sním a to samý platí samozřejmě i o snídani. No a je tady ještě jedna zvláštnost toho hotelu. Ten hotel byl vystavený na přelomu 70. a 80. let minulého století pro komunistický pohlaváře. No a byl uspůsobený na to, aby se z něho dala řídit válka. Nachází se tam totiž utajovaný bunkr. Ten bunkr odtajnili až v roce 1992. Údajně slouží pro přežití až na 72 hodin v případě atomového, případně chemického útoku. No a pokud se nám to podaří, my se tam s kamerou vydáme a všechno to tam prozkoumáme. Máme tam být dokonce i obrovský kinosál, kde se zachovaly původní sedačky, původní promítačka, původní podlaha, takže jsem na to strašně zvědavej. A zaparkovali jsme dole v podzemních garážích, což je strašně fajn, hlavně v zimě, když prostě nechcete odklízet z auta sníh. Je to velmi pohodlný. Sice tady stojí parkování 350 Kč, ale myslím si, že to pro to pohodlí je super. Půjdeme se podívat dovnitř hotelu, podíváme se na ten pokoj a všechno to tam prozkoumáme. Samozřejmě půjdeme do wellness, do toho bunkru se zkusíme podívat, tak jdeme na to. Check-in byl rychlej, na skenování občanky žádný podpis, mám pokoj 301 ve 3. patře. Tak, pokoj je na kartu. Tak, co tady máme? Jo. Důležitý znamení, že to není nějak moc nesmrdí příliš. Rozsvítím tady. Tak, jsem asi zhasnul, to nesvítí, nevím proč. Máme tu zářivky. Tak, vidím tady skříň, hotelový pantofle, což je super. Tak, skříň nějaká, ne, to je poštář. Tady máme dál, poštář, hotelový trezor na heslo a hledám ty župany. Župany tady nejsou. Nebo budou možná v koupelně. Velká televize. Je tady manželský dvouško, tady nějaký křesílko nebo možná rozkládací přistýlka. Tady vidím nějaký čajový, kávový set, rychlovarná konvice, Fuiteixl, Nescafé a nějaký čaj. A tady máme výhled, ne moc pěkný teda, na střechu hotelového parkování. Tak, to tady je, vidíme na hotel a na protější kopec. A tamhle je sjezdovka Svatý Petr. Tak, jdeme se podívat do koupelny. Nás tam čeká. Tak, rozsvítím.
Tak, výborně, vidím župany, to je super, takže pantofle a župany jsou tady, ručníky, tady je umyvadlo se zrcadlem, nějaký mýdlo, fén samozřejmě a docela prostorný sprchový kout. No, tak já myslím, že to je celkem v pohodě. Tak schválně, kolik je tady hrníčků? No, jeden. Ten druhý je v zrcadle. A to samý si asi myslela paní uklízečka, protože tady prostě pro druhou osobu ten hrnek nedala. Tady bude asi minibar. Tak, je tam něco. Pivko za 80, kola za 70, voda za 65, bílé víno 190, červené taky, prosecco taky, sušené vepřové maso, jerky za 140. Ve druhém patře hotelu nad recepcí se nachází kulečníkový stůl a vstup do hotelové restaurace, který je à la carte, otevřeno od 12 do 11 večer a dneska mají denní nabídku pikantní thajskou polévku kuřecím masem a rýžovými nudlemi za 185 a vepřovou panenku s hráškovým rizotem a salátem z červené čekanky anebo gratinové špecle se sýrem raclette a volským okem. No protože už je skoro 4 hodiny, tak já si počkám na večeři. Jenom nakouknu ty restaurace. Nějaká nabídka vín, bar. Tady původní točité schodiště s osvětlením, které zde bylo zachováno ještě před modernizací hotelu. Ve druhém patře je taky kongresový sál, tak jenom nakouknu, jak to tam vypadá. A vypadá fakt obrovsky. Po točitém schodišti se dostaneme dolů k recepci do prvního patra. I zde, jako v předchozím hotelu Horal, kde jsme natáčeli, je i skipas automat, kde si lze koupit vlastně jízdenku na lanovku, a to ať už v lyžařské sezóně, anebo v létě, když pojedete vlastně se podívat lanovkou nahoru a na túru. A tady se nachází i lyžárna. Každý pokoj tady má svůj box, takže tady můžete uschovat saně, lyže, snowboard či cokoliv dalšího. V místním lunchbaru jsem si dal teďka na občerstvení espresso a tady ten mléčný koktejl s kokosem. Osvěžující. No a v rámci těch cen tady v hotelu, toho ubytování, tak my tady máme ten dvoulůžkový pokoj s polopenzí a platili jsme 3729 korun a máme to s polopenzí. Jo, a ta polopenze tam je pro jednoho dospělého 550 korun. Takže 1100 korun vlastně z toho tvořila ta polopenze. Což už vlastně se dá dneska. Jo, je už po sezóně lyžařský, takže to už není tolik drahý. No ale víkend počítejte s tím, že když sem pojedete, no tak samozřejmě 10 000 to stát určitě bude. Když připočteme ten parking, vlastně nějaký ten oběd, tak ve dvou ta desítka tady bude s dětma samozřejmě ještě víc a to jsme ještě nevyšli před hotel. Vstupujeme do wellness. Tak, tady jsou nějaký šatny, uzavíratelné skřínky, my jdeme z pokoje, takže máme župany, na recepci jsme si akorát nafasovali ručníky, případně osušky, nebo takový ty deky, vlastně, nebo prostě radla do sauny. Tady je sprcha. Já už jsem se sprchoval samozřejmě v pokoji, jako vždycky. Baby Aquazone, hele. Co to je? Tady jsou malý bazénky pro děti. No tady se vyřádí pořádně děti. Nějaký vodotrysky. Rybičky na stěnách. Pěkný. Tak a po schodech nahoru jdeme do místního wellness centra. Tady už vidím bazén. Ten je celkem dostatečně velký. A tady je jedna výřivka. Tam je
Druhá výřivka. Jo, tak není to špatný tady. Je tady teda velký teplo, zase jak člověk přišel, tak se mu to zdá, ale jak se člověk půjde do vody, tak pak mu zase bude zima. A je tady výhled i ven. Tak, tam máme nějakou udírnu vzadu, nebo co to je? Tak. Tak jsme na večeři v restauraci. Z začátku tady mají nějaký předkrmy, vajíčková pomazánka s paprikou, jarní cibulkou, lososové tataky s vakame a seznamem, a paštička, roast beef. Co to tady je zajímavé na té lžíce? Něco s ořechem, ale nevím, co tam je. Tady mají bramborovou polívku. Tam mají hovězí vývar. Tak zeleninku, papriky, okurky, listový salát, česnekový dressing, bylinkový dressing, olivy, nějaká cibulka nakládaná, vajíčka, těstovinový salát s tuňákem, kečup, tatarka, hořčice, grilovaná zelenina, hovězí chili con carne se zakysanou smetanou a fazolemi, tady nějaký pita chléb, filet ze sumečka na kořenové zelenině, houskový knedlíček, s nějakou omáčkou, pečená kachna s červeným zelím, tak to musím dát. Smažené šampiony, pažitkový brambor, dobrý den, klasický brambor, pepřová pečení na grilu s pepřovou omáčkou, to vypadá dobře. No a pak tady máme variaci dezertů. To vypadá moc dobře. Nějaký ovoce, melounek, ananás, ježišmarja, to si dám. Tak a máme tady zmrzlinu, vanilkovou, vidím tam pravou vanilku, slaný karamel, to vypadá úžasně. Tady máme nějaký bezlepkový pečivo, klasický pečivo, chléb, tady horká voda, a tady dětské jídlo, těstoviny s rajskou omáčkou, masové kuličky a máme tady pro děti i pizzu. V restauraci nás přivítali nějaký Aziati, nevím, jestli to vypadá na tajce, to obsluha asi kuchaři. A já jsem si nadal ten hovězí vývar s nějakýma vaječnýma nudlema. No, ten kuchař bydlí ve Slaném, teda je to extrémně slaný ten vývar, teda. No a mám tady nějakou variaci předkrmů, je tam rozbífek a pak nevím, co je co, vím jedno z toho, že je losos, tak to ochutám s nějakým salátkem. Zajímavý. Pak nějaký krém s vlašským ořechem. Cítím možná kozí sýr. To je dobrý. Pak tady něco v mistice, taky nevím, co to je. To je nějaký semínka. Vypadá možná nějakou terinu. Nějaký vepřový maso. To máte. A pak tady je rozbífek. Rozbífek, já nemám u toho rozbífu rád takový to žvejkání, já to nikdy nemůžu rozžvejkat pořádně a pak to polikám celý a s tím se udávím skoro. Ale tenhle je výborně uvařený teda. Není žvejkavej, jí se úplně báječně. Jo, rozbífek by šel, ten je dobrý. A objednal jsem si plzničku. Točí tady. A krásně vychlazená, ne točí čepovou. Tak,
Dobrý. Jdu na to hlavní jídlo. Nemohl jsem odolat a musím zkusit, jak tady dělají kachnu. Kůžička vypadá krásně opečená, i když jak se to tam už zapařuje v té nádobě, tak nebude křupavá. Nějaká šťávička, zelíčko. Kachna dobrá, zelí dobrý. Knedlík dobrý, ale ta šťáva je nějaká... Bude to ten výpek z kachny, ale podle mě něčím zahuštěnej. To by nemuselo být. Ale jako kachinka, ta je prostě dobrá. Zelíčko. Krásně dochucený. Jo, je to fajn. No a jídelna je velmi prostorná, to se mi líbí. To soudruzi měli vymyšlený dobře, že prostě na počet lůžek udělali i počet sezení v jídelně. Jdu zkusit tu vepřovou pečení na zeleném pepři. Dal jsem si k tomu ten krásný pažitkový brambůrek. Maso je trošku tuší. Ale ty omáčky moc tady jako nejdou. Ta omáčka není moc dobrá. Pepře je tam teda, jak nechci říkat co, a to ne, že bych si jako ho nandal já, ale to prostě tam bylo. Omáčka mi je chutná, maso je dobrý, ale ty brambory je taky dobrý, ale ta omáčka to mi nejde. Koukal jsem tam na ty smažený žampiony, dlouho jsem je neměl, chci je ochutnat, dal jsem si k tomu tatarku, vypadá, že je domácí, vidím tam nějakou okurku. Není to klasický trojúbal ve strouhance, je to nějaký zajímavý těstíčko. Jdu studený. Gumový. No, nic moc. No a pak jsem vzal dětem pizzu. Tam nějaká šunka, sýr, tak jsem zvědavý, jak to chutná. Je to teda oschlý jak cesta. No a chuťově překvapivě jako dobrá. No, to mě vůbec neuráží, ta pizza. To ujde. No a od stolu z jídelny máme krásný výhled ven, teda přes tu hnusnou panu přede mnou, vzadu jsou vidět hory a tamhle je vidět sjezdovka Hromovka. Zkusil jsem pár dezertů, trošku jsem ten věneček, nebo větrník spíš, rozmašíroval, jak jsem se ho nandával. Tak zkusíme. Není tam vanilkový krém, teda koukám. Ale dobrý. Pak tady mám nějakou takovou trubičku s oříškama. Jo, nějaká oříšková náplň. A pak tady mám takovou pusinku ze sněhu, je tam nějaký krém, borůvky a čokoláda. Těma borůvkama je to výborný. Jo, dezerty jsou dobrý. Celou večeři završím ještě zmrzlinou. Chci ochutnat obě dvě, takže jsem si dal tu vanilkovou, vidím tam ty kousky vanilkového lusku. To je hodně dobrá. A pak tady mám ten slaný karamel. To je taky dobrý. No a pak jsem si tam dal normálně z pixly šlehačku a pod tím mám ovoce. Šlehačka je domácí, to je dobře. A pod tím mám nějaký meloun, ananas jsem si tam dal. Všechno jsem dal ananas. Jo. To mě chutná. Hele, 500 pade za dospělýho, no,
Byli jsme už v levnějších hotelech, kde to měli za 400, 390 dokonce, bylo to velmi dobrý. Koukněte se, kolik stojí ve Špindlu prostě v restaurace večeře, můžete porovnat, tady si zase dáte předkrmy, dáte si polívku, hlavní jídlo, dezerty, dobrou zmrzlinu. Myslím, že se to stále furt jako vyplatí. Součástí podzemních prostor a vlastně toho bunkru je vlastně i tady kinosál, bohužel je zamčený a v podstatě ty podzemní prostory dneska už jsou předělaný i pro využití hotelu, takže tady máme i 2 pingpongové stoly a tamhle se nachází malinká horolezecká stěna spíše pro děti. Právě se nacházíme skoro 16 metrů pod povrchem země a od hotelu nás dělí 2metrová vrstva betonu. Nacházíme se v rozsáhlém labirintu protiatomového krytu, který odděluje venek 5 protiatomovými dveřmi. Na stěnách vidíme vlastně historické informace, jak se ten bunkr stavěl. Započala stavba v roce 84 a stavila se v podstatě celých 5 let až do revolučního roku 89. Byl tady i únikový východ na plánovanou výstavbu heliportu, dnes jsou tam však tenisové kurty. Tady píšou, že místo bývalých ložnic určených pro vojsko se stala vlastně dneska bowlingová dráha. No a tady je vidět náhled toho kinosálu, do kterého jsme se bohužel nedostali, protože dveře byly zavřené. A je tam vidět v podstatě ten původní interiér. Tady je náhled do místní vzduchotechniky. Místnost vzduchotechniky slouží k filtraci vnějšího vzduchu a je funkční vlastně i dneska a slouží pro zajištění výměny vzduchu v podzemních prostorách hotelu Harmony. Tady je další místnost se vzduchotechnikou. Součástí systému výměny vzduchu je i složité zajištění filtrace vzduchu proti plynným a kapalným chemickým bojovým látkám a také proti radioaktivnímu spádu. Vstupujeme do bývalé baterkárny, která sloužila původně pro uskladnění nahromaděné energie. Tady nás upozornilo nějaký varovný signál a jedná se tady vlastně o teďka už expozici vlastně nějakých dobových materiálů. Tady je vlastně vidět plánek nebo model toho hotelu Harmony. Tady vidíme nějaký chemický obleky, starou uniformu jehličkovou, samopal vzor 58 a další vybavení civilní obrany, plynové masky, měřič radioaktivity, vesta civilní obrany, polní telefon a další. Zde se nachází samotné srdce krytu. Tato velitelská místnost sloužila a slouží k ovládání provozů v celém objektu. Z tohoto místa by docházelo k hermetickému uzavření celého prostoru v případech nouzových či válečných stavů a jeho otevírání. Zároveň velín sloužil jako velitelské stanoviště pro monitoring a ovládání komplexního technického vybavení bunkru. Z tohoto místa bylo zároveň možno sledovat kamerovým systémem aktuální situace v nadzemních prostorách. S ohledem na novou politickou situaci v tehdejším Československu však v roce 1989 nebyla již nikdy dokončena instalace klíčového zařízení pro spojení tohoto bunkru s centrálním velením Československé lidové armády v Praze. Tady vidíme měřiče přetlaku vzduchu, které měřily průnik škodlivin z venkovního ovzduší. Zde je místnost velitelského stanoviště
řídící vlastně provoz krytu a vidíme tady i vlajky zemí Varšavské smlouvy. Zde se nachází dobová ošetřovna. Vidíme tam dokonce dýchací masku, sestřičky, které jsou samozřejmě umělý. Nějaké zdravotnický materiál. Tady je červený telefon a stará televize. No a tady se dostáváme v podstatě do noclehárny, kde by všichni spali v případě válečného ohrožení. Tady vidíme klasické vojenské pyžamo s vycházkou obuví, polobotky hnědý. No a tady se dostáváme do místnosti, kde výstava autentických fotografií a podkladů z tehdejšího cvičení simulujících atomovou či chemickou válku proti civilním cílům. Tak, tady je plánek vzoru samopalu 758, nějaké dobové cedule, seznam prostředků individuální ochrany. No a tady máme vlastně plánky těch podzemních podlaží. To znamená, tady vidíme druhé podzemní, tady vidíme třetí a čtvrté. To znamená, ten bunkr je opravdu rozsáhlý. Má minimálně 4 podzemní patra. Tak, tady máme Lenina, Stalina. No, jde z toho mráz po zádech až. Příprava občanů k civilní obraně. No a tady máme samozřejmě ceduli nemluv o tom, co děláš, nevíš, kdo tě poslouchá. No, posílíš tím světový mír samozřejmě. Jsme na snídani, tady nějaký pečivo, opět bezlepkový, tady mají tousták, nějaký sladký, koláčky a tady mají lívance, marmoška, nutella, to si dám. Tady si dělají volský voka, tady je nějaká omeleta vaječná, vejce na tvrdo, míchaná vajíčka, fazole a anglická slaninka, vídeňské minipárečky, bavorská klobása a taky nějaký párečky. Tady je ovesná kaše. Tady mají nějaký salámy, šunky kuřecí, Budapešť pomazánka, vajíčková, nějaký sýry, tavený sýr, máslíčka. Tady nějaká zeleninka, ovoce, jogurt a tady mají nějaký mysli, voříšky, mlíko a sušený ovoce. Schválně si zkusím dát to espresso z automatu, jak tady bude chutnat. Jen tam zrnkovou kávu. No, to vypadá jak kekel pěknej teda. Prostě není si kam sednout. Buď jsou stoly obsazený, nebo je tady hromada prázdných stolů, který nejsou prostřený samozřejmě. Tak nevím, co je obsluha. Ale prostě šílený. Ta jídelna je poloprázdná. Prostě a
půlka těch stolů je prostě prázdná, nejsou tam příbory, není to prostřední. To kafe vypadá jako pěkný kekel. No, tak to má do espressa teda hodně daleko. No, spíš taková překapávaná káva. Ale tak jsem si dal nějakou tu omeletu vaječnou, párky a namazal jsem si rohlík, džus, mají asi všude stejný prostě v těch hotelích. A nevím, jestli to je džus. A to kafe je teda příšerný. To prostě s espressem nemá nic společného. Čaj se mi ještě chladí, tak já ochutnám tu omeletu. Vidím tam nějakou zeleninku v tom, papriku, nějakou červenou, zelenou a škoda, že tam není nějaká uzenina. A jo, ale nic moc extra. Zkusím tady ten vídeňský páreček. Pak tady mám ještě jeden páreček, to je nějaký debrecínkový nebo něco. Ale si k tomu nemám vůbec co říct teda. Aspoň ten rohlík je jako rohlík, no. Vůbec mi to tady nechutná. A naštvali mě s tou přípravou tady fakt, tady je možná třetina zaplněná té jídelny. A prostě žádný stůl tady prostě v 9 ráno nebyl prostřený pro nově příchozí. To je strašný a tragédie, 4hvězdičkový hotel. Fakt jako, to mě fakt zklamalo. Ale když jsem v minulém videu, když jsme natáčeli v hotelu Horal, si dělal srandu z těch učňů, který tam kroužili jak supy nad mrtvolou, aby mi mohli sebrat špinavý talíř, tak se musím omluvit, i když jsem to myslel ze srandy, protože tady je to hrůza prostě. Jo, sice tady jsou asi 3 učnice a ty talíře sbírají a to špinavý nádobí, ale prostě neprostírají, mě to hrozně naštvalo. Každopádně, dal jsem si teďka tady nějaký croissant, je teplej, tak nevím, jestli je z mraženého polotovaru nebo je prostě rozpečený. A je dobrý. Croissant je v pohodě. A jako nepoznám, jestli je vytažený z mrazáku nebo prostě dneska čerstvej, akorát to tady ohřáli. A pak tady mám takovou čokoládovou no, to nějak jmenuje, ale nevím, je to prostě taky nějaký listovýho těsta. A to je teda taky nic moc, no. Ale pak jsem zklamaný z té snídaně. Já jsem říkal, že ten croissant je jako dobrý, jo. No, protože byl vláčnej, no, ale on je úplně syrovej vevnitř, jako. Nevím, jestli to na té kameře bude vidět, ale prostě to je nedopečený. Fuj, tajksl. No a jsme u konce dnešního natáčení. My už máme zbaleno, máme po checkoutu, věci už máme v autě a zhoršilo se počasí, včera bylo nádherně, dneska už je pod mrakem a je trošku zima, takže už ani na procházku nepůjdu. A co říct k tomu hotelu? Dlouho byl pro mě cenově nedostupný, byl drahej. Ještě o jarních prázdninách jsem koukal, že noc tady vyšla na 12 000 korun. To bych prostě v životě nedal. Teďka už jsem si to mohl dovolit, tu noc jsme tady platili necelý ty 4 000 korun, včetně té polopenze. To ubytování na těch pokojích bylo v pohodě, postele byly pohodlný, bylo tam teplo, krásně zatemněno, ráno jsem ani nepoznal, že už je den. Wellness bylo taky v pohodě, krásný prostory pro děcka, mají to oddělený, takže ty brouzdaliště jsou tam celkem parádní, 2 výhřivky, bazén, myslím si, že dostatečný. Co mě tady hodně zklamalo a nepočítal jsem s tím, je to jídlo. Prostě mě to nechutnalo, ani ta večeře, ani ta snídaně, dokonce mi nechutnal ani čaj, prostě fakt strašný. Já už sem asi nikdy nepojedu. Prostě mě to neoslovilo. Za ty ceny to podle mě
nestojí. Pokud vy si to budete chtít vyzkoušet, zvažte, jestli si koupíte tu polopenzi, nebo si radši zajdete někam do Špindlu si dát něco dobrýho. A je tady teda ale zajímavý ten bunkr, to vyžití v tom podzemí, jo, je tam bowling, je tam pingpongový stůl, nějaká ta malá ležecká stěna a ta expozice toho bunkru, což bylo celkem fajn. No, to je asi k hotelu všechno. Já vás teďka poprosím, abyste mi dali odběr. Siďte prosím dolů pod video, klikněte na tlačítko odběr, u zvonečku si nastavte odebírat vše, aby vám příště mý nový video upozornilo, že ho tam máte připravený. Dejte mi like na tohle video a schválně, jestli už jste tady byli nebo sem pojedete, dejte mi sem komentář, jak se vám tady líbilo nebo bude líbit. A případně mi dejte tipy, kam mám jet příště udělat recenzi pro ostatní. Díky za pozornost a příště u nějakého dalšího videa s hladovým turistou. Ahoj.